Od lednu pracuju v nové práci. Máme tam kantinu. Každý den kuchař váží oběd. Každý den musím jít na oběd tam. Kuchaři nemluví anglicky. A já mluvím trošku česky. Musím si objednat jídlo česky. První den kuchař řekl, co si dáte. Já jsem ukazoval na jídlo a nic jsem nemluvil. Za 2 měsíce potom, co studuju češtinu, jsem šel do kantiny, objednal jsem český kuřecí s rýží a bramborovou polévku. Kuchař se podíval a řekl, anglicky mluvíte hezky česky.